Počkej, dělala jsem to od hlavy. Takhle. Oh la la! Na tom pramínku, jo, no tak teď jsem to udělala, tak nevím. Tak jsem asi čarodejnice. Dneska budu v klubu, na dveřích. Jebat, ty vole, jednou se to povede a po druhý už ne. Já tomu nerozumím. Asi prostě se na to budu muset vysrat. Sluší ti to, děkuju, 6-7. To je kundovina, proč se to tady vždycky tak úplně posere? Mi se chce brečet. Jít dolů s tou žehličkou. Však to nejde. Ach jo. Jakoby takhle. Každý píše něco jiného. No právě, vole. Tak jako... Jakože takhle jet, jo. No ale dobrý, teď mi to z toho celý vypadlo, vole. Já si tady za chvíli upálím půlku hlavy, vám chci říct jenom, jo. Protože tady budu zkoušet úplně všechno, co vy napíšete. Dobrý, tak tohle opět nefunguje. Víckrát to otoč. Já se poseru prostě, já mám tady vzadu 2 úplně nechutný prostě ty zatočený mrtky. Víte co, já to znova vyžehlím. Tohle jste neviděli. Já to přežehlím, ať to mám rovný. Hej, ta žehlička úplně pálí už, ona je prosím vás na 180 stupních, možná si ho dám na 170. To asi bude stačit. Jdeme na tuhle stranu a pak se vrátíme sem. Tak teď ty vlasy trpí as fuck. Guys, já tam mám, prosím vás, tepelnou ochranu od L'Orealu Professional, jo, takže a čumte